zdravím všechny lidičky zase dneska. Měl jsem tady ze včerejška na dnešek tady sympatizanty a spolubojovníky, tak vám taky něco povědět. Hezký den. Čau, lidi. My jsme přišli, aby jsme podpořili tady kolegu, našeho přítele v boji za pravdu, lásku a život. Stojíme tady před úřadem české vlády proto, že je celý úřad zkorumpovaný. Nemáme rádi takový darebáky, které vlastní lidi okrádají a nestarají se o ně. Proto nás přijďte podpořit. Je to za dobrou věc a je to pro nás pro všechny. Houpe se to na krajíčku a věřím, že lidi, jakožto český národ, vždycky plní srdce odhodlání, začnou bojovat za svoji pravdu, lásku a život, aby se jim žilo líp. Tak věřím, že nás přijdete podpořit i vy a brzy se uvidíme a podáme si ruce. A přijďte i vy, co jste bez práce, tak jako já. Nemám práci, v mém věku mě nikdo nevezme. Proto jsem tady taky přišla. Takže se na vás těšíme a přijďte podpořit pana Procházku. Je to za nás za všechny. Čau. Děkujeme a hezký život.